Ha! Ha! Není to ta liška Ryšavá Zikmund? Ha! Není to ta šiška Šmidravá Žižka? Cože? Jak jsi mi to řekl? Řekni mě to do oka! Řekl jsem ti šiško! Pojď sem! Tomáš! Tomáš! Já ti to povím! Já ti to zaspívám! Kto jsou boží bojovníci a zákona jeho? Milé kolegyně, vážení kolegové, důvodem dnešního setkání je bitva u Lipan. Bitva u Lipan je zajímavá z toho důvodu, že proti sobě stály na jedné straně husité a na druhé straně husité. 1415 úmrtí mistra Jana. 1417 samozřejmě nemohla nenásledovat radikalizace. 1419 pražská nekolego, já bych vás rád přerušil, protože já si myslím, že chrlení letopočtu a čísel, to je trošku nuda. Já si myslím, že by bylo lepší tu historii tak nějak lépe oživit. To jsou boží bojovníci a zákona jeho. Prosteš od Boha pomoci a ufajte v něho, že konečně vždycky s ním zvítězíte. Kristus vám za škody stojí, stokrát je slibuje. Nevíte, kde to jsme? Pakli kdo proň život složí, věčný věti bude. Au, au, au. Tak dostu. Slyšeli jste o tom, co se děje v tom království českém? Ano, já to slyšel, tam se prý přemnožili kachny. Cože? Jaké kachny? O tom mě nikdo neinformoval. Ale žádný kachny, husy, husy to byly. Ale kuš, ani husy, ani kachny, jeden hus. Mistr Jan Hus. Ten pán velí se nebá ti za husí těle zlý. Vracejte se, bratři, vracejte, ať nemniknou do hradeb, už je pozdě. Proto střelci topiníci řádu rytěřského mistra Jana upálili. Sudličníci a cepníci lidu rozlišného. Pomněte všichni na pána štědrého. Dávno Čechové zjekali a přislověděli, že podle dobrého pána dobrá je zabývá. A začala revoluce. Revoluce, hurá! A s těm veselé křikněte, zkus na ně, hr na ně, trať svůj